kategorie VD DAC Slavia Praha, který skončili na třetím místě. Holky, co říkáte na tenhle úspěch? Jste třetí, jste na bedně, máte medaile, máte pohár. No, je to super. Očekávali jste to, že skončíte v té elitní trojice? Jo. Jo? To je sebevědomí. Předpokládám, že po takovémhle úspěchu musíte přijet i za rok. Jo, určitě. Můžete nám ukázat ještě jednou, jak vypadá radost třetí DAC Slavia Praha?